Pro učební obory, jejichž primárním úkolem je naučit práci s kovem, jsou určeny strojní dílny. V případě táborské průmyslovky se jedná o strojní mechaniky a klempíře, kteří se postupně seznamují jak s ručním, tak strojním opracováním kovů. Část dílen je věnována svařování a pájení. Místo se našlo i pro kovárnu. Začněme strojním mechanikem. Pokud vám toto označení nic neříká, vzpomeňte na dřívější profesi zámečník a jste doma. Během učení získávají žáci dovednosti z ručního i strojního zpracování kovů, vrtají, soustruží, frézují, brousí. Součástí vyučení je rovněž získání svářického průkazu. Strojní mechanik patří k preferovaným oborům, a tak mohou učni získat od Jihočeského kraje při splnění daných podmínek zajímavé motivační měsíční stipendium. V těsné spolupráci se společností Cepelin jsme tento obor obohatili o znalosti z údržby stavební mechanizace, včetně zajištění nadstandardně kvalitní praxe i finančního ohodnocení při práci se stroji Caterpillar přímo na základně této světové společnosti v Modleticích u Prahy. Firma každoročně nabízí těm nejlepším z učňů zajímavou a dobře placenou práci. Druhým tříletým učebním oborem v této skupině je klempíř. Jedná se o další z velice žádaných profesí, které není na trhu práce dostatek a která přímo navazuje na stavební výrobu. V průběhu učení se studenti naučí ručně i strojně zpracovávat plech na střešní žlaby, háky, odpadní trouby, dílce plechových krytin, parapety nebo střešní výlezy. Při provádění montážních prací si osvojí klempířské spoje, pájení a lepení. Od druhého ročníku probíhá většina prací na reálných zakázkách u zákazníků. Oběma dnes představeným oborům je společný požadavek na přesnost a kvalitu práce. Proto je tak důležitá kontrola a měření. A práce v kovárně bude určitě patřit k příjemnému zpestření praktických činností.